Rok 2018 se nám blíží ke konci, no a je na čase bilancovat. Někdo bilancuje úspěchy a prohry, no a my jdeme bilancovat nejlepší, ale i nejhorší telefony, které nám letošní rok přinesl, no a to hned v několika kategoriích. Chcete vědět, jestli třeba zrovna ten váš telefon se dostal mezi ty nejlepší? Tak pojďme na další video. Těch telefonů bylo opravdu ranec, no a odhadu, že jsem jich letos mohl mít v ruce takových 200 až 250. Máme spoustu výrobců, spoustu stylů, nový nápady v designu, ale i na poli hardwareu, no a tohleto video by mělo určit ty nejlepší z nejlepších, které se letos k nám dostaly. V některých kategoriích byly výsledky tak těsné, že jsme se rozhodli vyhlásit ještě druhý místo. No ale to není vůbec špatný, protože jsme se rozhodovali opravdu mezi desítkami telefonů a i to druhý místo je za nás super. Kategorie číslo 1 je nejlepší levná varianta. Telefon určený pro lidi, kteří nepotřebují našlapané funkce, spolehlivě si chtějí vyřídit to nejnutnější, anebo telefon dát třeba prvňáčkovi do školy. Za celý rok nás nejvíce přesvědčil Honor 7a a právem si tak zaslouží dnešní první cenu. V druhé kategorii už začalo být rozhodování opravdu těžké. Druhá kategorie totiž nese název nejlepší telefon nižší střední třídy. Nakonec nás přesvědčil Xiaomi Mi A2 díky čistému Androidu, no a na svou třídu velice dobrému foťáku. Hned druhý v pořadí skončil Asus Zenfone Max Pro M1 za svůj skvělý poměr ceny a výkonu a obří 5000 baterku. Takže oběma výrobcům gratulujeme. Ve třetí kategorii nazvané nejlepší střední třída bylo rozhodování asi nejtěžší a po dlouhém argumentování a dohadování jsme se nakonec shodli na telefonu Honor 8X, který nakonec přesvědčil svým nádherným a na svou třídu totálně bezrámečkovým displejem. V těsném závěsu skončil Xiaomi Mi 8 Lite s neméně krásným designem a skvělým foťákem ve své třídě. Cenu za nejlepší vlajkovou loď v našem prvním díle telefonu roku vyhrává Samsung se svým Galaxy Note 9. Telefon, který podává opravdu vyvážený výkon ve všech směrech. Hned na druhém místě se těsně umístil Huawei Mate 20 Pro, který sice přinesl nejvíce inovací, ale zklamáním jeho aféra se zelenými displeji a horší natáčení videa. I tak je ale druhé místo opravdu skvělé umístění. Pátou cenou je překvapení roku. To si u nás jednoznačně vysloužil telefon Huawei P20 Pro za to, kam až dokázal posunout letos na jaře kvalitu fotek mobilu. Velká gratulace, protože zejména to, co produkuje ten telefon v noci za úžasné snímky, to málo kdo dokázal. V kategorii poměr cena a výkon jednoznačně na prvním místě skončil Pocophone F1, který dokázal srazit cenu telefonu s nejvýkonnějším procesorem v daném modelovém roce pod 10 000 korun. Sice prodeje Pocophoneů nejsou tak slavný, jak se asi očekávalo, ale i tak nejlepší cena právě patří Pocophoneu F1. Ocenění v kategorii nejlepší herní telefon od nás jednoznačně dostává ROG Phone od Asusu. Telefon, který nejenže skvěle vypadá, chvíli se i držel na prvním místě v Antutu, ale hlavně přinesl spoustu užitečného příslušenství právě pro hráče a speciální ovládací prvky přímo na telefonu. Tomuhle se říká telefon na hry. Nejlepší kompaktní telefon je zase kategorie, v které není těžké se umístit, protože zde nejsou skoro žádné telefony, a tak pokud máte malou ručku, určitě vám přijde vhod vítěz Sony Xperia XZ2 Compact, který si přímo svou kategorii nese už v názvu. Cenu za nejlepší fotomobil, kam samozřejmě počítáme i to, jak telefon natáčí videa, si odnáší letos Apple iPhone 10s Max. Vyrovnané podání za všech podmínek a asi nejlepší mobil na natáčení videa. Hned v těsném závěsu je na druhém místě Samsung Galaxy Note 9 s inovativní proměnlivou Sonou objektivu. Možná by zde někdo čekal Huawei Mate 20 Pro nebo Google Pixel, ale bohužel Pixel se v Čechách neprodává a Mate 20 Pro nás videem tak úplně nepřesvědčilo. Cenu za design roku si od nás odnáší Honor za úžasnou červenou barvu a celkové skvělé zpracování svého modelu Honor 8X. Druhým v pořadí je firma Motorola za originální vzhled svých telefonů, no a nekopírování konkurence. Takže díky Motorola, dobrá práce.
Cenu za bestseller roku si od nás odnáší Asus se svým modelem Zenfone 5Z. Telefon, který na sebe strhl téměř veškerou pozornost veletrhu MWC v Barceloně, se dokázal vyprodat během 3 minut od zahájení prodeje, a to i ve své variantě 8256 za téměř 15 000 korun. Cenová kategorie, v které rozhodně zákazníci nejsou zvyklí kupovat telefony od Asusu, a přesto se to stalo prodejním trhákem, takže i do Asusu gratulace za skvěle odvedenou práci. Abychom příliv pozitivních zpráv proložili takovou úplně nelichotivou výhrou, cenu za zklamání roku si od nás odnáší telefon Ulefone X nebo Ulefone 10. Jak písmeno X nebo 10 v názvu napovídá, jedná se o kopii Apple iPhone 10. Bohužel se svým originálem nemá ten telefon pramálo nic společného, a jak se ukázalo, jedná se o solidní kus braku, který bychom nepřáli asi ani svému nejhoršímu nepříteli. Cenu za nejinovativnějšího výrobce od nás získává poprávu Huawei. Značka, která letos přinesla nejvíce novinek a nejvíce posunula své produkty. Musíme zmínit telefon se 3 foťáky, čtečku otisků prstů v displeji, 3D sken obličeje, obrovský pokrok k designu svých produktů, no a celkově tahle značka zaznamenala nejvýraznější posun kupředu, takže skvělá práce. Další cena by mohla někým možná být vnímána jako anticena, ale rozhodně tomu tak není. Ta cena se jmenuje Smolař roku a udělili jsme ji společnosti Samsung. Byť dělá své výrobky skvěle, letos prostě měla několikrát smůlu. Častokrát si myslela, že bude první, ale pokaždé ji někdo předběhl. Schválně si vzpomeňme ohebný displeje, čtečka otisků prstů v displeji, displej s dírkou na kameru místo noče, no a naposledy někdo, nějaký zaměstnanec Samsungu, prodal plány na veškeré technologie na výrobu ohebných displejů konkurenci. Tomu se zkrátka hod říká smůla. No takže budeme držet palce, ať příští rok už je to jenom lepší, no a snad si letos Samsung pomyslně tu smůlu vybral. Oproti tomu štěstí nebo cílený úspěch zaznamenala společnost Honor, která se od nás odnáší cenu za skoka na roku. Musíme smeknout pomyslný klobouk, protože co telefon, to pecka. Honor letos prakticky nevyrobil špatný telefon, a ať už je to Honor 10, View 10, levná třída sedmičkových modelů, nebo právě teď v tuhle chvíli bestseller Honor 8X, opravdu gratulujeme. Tak skvělé a dobře sestavené portfolio telefonů to tu dlouho žádný výrobce neměl. Předposlední cenu za sympatiáka roku si od nás odnáší společnost Asus. Společnost, která v loňském roce neměla úplně tak dobře nastavené portfolio, jak už jsem řekl, uchvátila celou pozornost veletrhu v Barceloně svým modelem Zenfone 5Z. Představila skvělý telefon s tu dobu nejlepším procesorem na trhu za nejlepší cenu na trhu, no a odstartovala tak jeden z jejich nejlepších roků s mobilními telefony. Další výrobci už jen následovali, no a i když strategii Asusu víceméně převzali, náš palec nahoru patří za přínos vlajkového modelu do střední třídy. Pomalu se dostáváme ke konci, ale pořád zbývá vyhlásit nějakého absolutního vítěze. Rok 2018 se možná někomu zdá docela obyčejný, no ale za nás na poli vývoje byl celkem přelomový. Opravdu si vemte, kolik nových technologií do mobilu přišlo a jak se posunula kvalita fotek a videa. Škoda, že se neposunula i kvalita baterií. Ten pokrok je každopádně až neskutečný, zejména právě v kvalitě fotek a videa, pokud vezmeme v úvahu, jak malinkatý čočky v telefonech jsou. Tím jsem chtěl uvést, že výběr byl velice těžký, ale nakonec si cenu za absolutně nejlepší produkt roku 2018 od nás odnáší telefon Huawei P20 Pro. Tenhle ten produkt prostě svou kvalitu na jaře všem vyrazil dech a i po 3/4 roce se stále jedná o nejlepší fotomobil i podle DxO Mark. Takhle dlouho se totiž udržet na první příčce nezbývá než gratulovat. Všechny telefony, o kterých jsem mluvil, jsme v letošním roce otestovali. No a link na jejich jednotlivé recenze vám dám dolů do popisu videa. No a vy mi zase zkuste schválně napsat, který z těch produktů si získal vaše sympatie. No a jestli vás dnešní video bavilo a nechcete už přijít o jakýkoliv další, tak stejně asi už víte, co máte dělat. To je pro dnešek všechno, já vám hrozně moc díky, že jste dokoukali až sem nakonec, no a budu se těšit,
že se uvidíme někdy příště. Jmenuji se Petr, hurámobil.cz a čau u dalšího videa.